Vypadá to pěkně, hraje se to dobře. Jo, hele, a vozíky vyměnili za nákladňáky. Tak, máme 8 nových lidiček přibylo, 11 000 jsme získali obchodem. Tak, nezaměstnaný stále máme, ono se to změní asi. Až se to všechno dostaví tady, hlavně ty plantáže. Ještě dvě místa pracovní tady jsou, už tady pracovních míst. Lidičky, cože to on to chtěl, destilérku. Rum destilléry. Jop, destilérka se vleze přímo sem, což je ideální. Prezidente. Do you not have an underling to throw oddly shaped? Erich von Strom. Ja, na klar. Schnell. Obchodní cesta. Import. Okay. Ajajaj, co tady máme za frakce vůbec? Random blueprint, 10 imigrantů, 2000 peněz a... tak jo, proč ne? Politika, tady to odemklo takových věcí, člověku... z toho až jde hlava kolem. Jo. Spojenci a... jo, a vám to odemkne, teďka vám to odemkne i nový diplomatický nějaký mechaniky tady, můžete tu... frakci vychválit, můžete poslat delegaci, zažádat o alianci, zrušit to, prostě vyhodit od sebe, že jo, anebo zažádat o finanční pomoc. A obchodní cestu, ok, a import, ok, a Axis. Tohle by měli trošku vylepšit ještě, protože bych tady docela bral, tady je filtrování jen podle zboží, ale není tady filtrování podle export-import, to můžete jenom seřadit podle toho. A to je taky, a není tady třeba filtrování podle té frakce, to bych chtělo jako docela. Policejní stanice se stavila v tropiku vždy blízko domů na bydlení, tam byly vždycky největší kriminalita, tak tady to bude asi stejný. Jo, a nebo kolem taverny, taverna taky generuje, nebo snižuje tu bezpečnost té kriminality, nebo zvyšuje riziko kriminality. My potřebujeme importovat od osy, to bude nejlepší asi, kukuřice za 2000, jo, yes, dick. A jo, tady bude obydlí. Reinforce your armies, presidente. We have enemies to our right, insurgents on our left, demons below and pterodactyls above. Who knows what's hurtling through the fourth dimension to attack us right now? Why work towards battle when you should be battling for the workers? Presidente, please help the comrades. The sweat of their collective brow drips for Tropico. Okay, tohle souboj požadavků. Generál Rodriguez a Marco Moreno žádají každý něco jiného. A my si musíme vybrat, komu chceme vyhovět. A nebo nemusíme vyhovět ani jedním, že je oba poslat do háje. Ale to nám zhorší vztahy s oběma teda. Takže my to můžeme postavit kasárna a to teda zhorší vztahy s komunistama. A nebo... level up, vylevelovat Free Wheels edict, vyhlášku, a to sníží stavu, sníží vztah s militaristama. My postavíme kasárna. My dostaneme, počkej. Za kasárna dostaneme 2000. Ale za tohleto... No, to bude trvat díl a bude to, postavíme kasárna. Tak, tady bude totiž, tady jsou baráky, tady je obytná oblast, to, tavernu by to chtělo, určitě. Škoda, že to neukazuje, ještě by to mohlo ukazovat, kde jsou, když máme takhle už tu budovu označenou a stavíme ji, tak by to mohlo, nebo máme ten stavěcí režim, tak by to mohlo ukazovat, kde ta budova je. Pokud ji už máme postavenou, nějaký to zvýraznit třeba. By nebylo asi úplně marný. Tady postavíme tavernu. A kasárna. Ono nás to bude stát 3000. Vyzkoumat jenom. A postavit taky něco. Okay. Kasárna. Můžeme postavit takhle dokonce.
pod palácem přímo. Nice. Přímo pod palácem. Počkej. Construction office. Máme tady construction office někde? Teamster office. Rum distillery. My neříkej, že nemáme construction office. Proto se nic nestaví. Ne, tady. Jo, máme. Jo. Pomalu se všechno staví strašně. Kolik máme nezaměstnaných? 4. Ne. Co to požaduje? Nezaměstnaný. Teda nevzdělaný. OK. Tady nikdo na tom nepracuje jako. Tady na tom nikdo nepracuje. A tady na tom nikdo nepracuje. What is going on? Nikdo na tom nedělá. Zajímavé. My to můžeme jako urychlit, že jo? Bude nás to stát prachy. 4800 je moc. Teďka si to nemůžeme dovolit, protože navíc jsme v mínusu 3000. Auč. A my bychom měli... Kde máme přístav? Oh! Aha. Ups. Tady je druhá. Remember the story of the man who built his house on a foundation of sand, Presidente? Vzpomínáte si na příběh prezidente o muži, který postavil svůj dům na písečných základech? A to je další frakce, náboženský zaměřený nebo věřící. Milosek nebo Milošek, vítej, díky za follow. No, ten sub asi nedojde nikdy. Research, religion and state. Vyskoumej náboženství a stát a nastav ústavu Religion and State Theocracy. Počkej. Ne, tady to není. Kde to sakra máme? Almanach. Politics. Tak, tady. Tady máme, my jsme měli jenom dvě frakce. Tady už máme 4 frakce, což je úžasný mezi nimi žonglovat. A teďka aktuálně nábožensky zaměřený lidi je jich nejvíc, evidentně, a mají 47 spokojenost, mají 50, 47, 51. Asi bychom je mohli to... obchod, to jsme dokončili. Cool. 10 imigrantů chci, děkuji. Dankeschön. Come again. Barracks, no stavíme, ale nikdo to nestaví. Proč to nikdo nestaví? Už to stavěj. On jim to trvalo, oni byli asi nadovolený, nebo... Či co? Kde máme sestru? To je požadavek, ale on se tady nezobrazuje. To je jenom... To je ještě něco jinýho. Akceptuj, přijmi... Importní obchodní cestu s jakoukoliv jako ne velmocí obchodním partnerem. OK, proč ne? 10 švýcarských, 1000 švýcarských dolarů získáme. Jasný. A dobrá, my to přijmeme jenom pro srandu a zábavu a uvidíme, co to udělá. Accept. Konstituce. A... Jo, my musíme prvé ale vyzkoumat náboženství a stát a teokracie. Náboženské budovy, mid crime safety, like police. Náboženské budovy dávají vlastně stejný efekt jako policejní stanice, to znamená, jakoby to vytvářejí to bezpečí vůči kriminalitě. Já nevím, vy to tady říkají moc složitě, to má být, prostě snižují kriminalitu. A zaměstnanci náboženských budov zatýkají kriminálníky, OK. Snižují globální svobodu o 10 a celkový turismus, nebo rating celkového turismu o 5. OK, shit. Výzkum.
My musíme vyzkoumat Religious and State, což nás stojí 1500. Ouch, a my máme jenom 603. Ouch. Sestro, to jste mi neřekla, to je podvod normálně, to je nějaký scam tady od sestry. Obchodní cesta s jakoukoliv nevelkou mocí. Co předpokládám, co to je Venezuela? Venezuela. Vezmeme asi... Počkej, co to bylo? Import, export? Import. Import. Pašeráci se do toho určitě nebudou počítat. Co ty strašně přirážky obrovský tam mají. 50%. Mhm, koukám, to jsou všichni, ale takže to je schválně. Dobrá. Banány. A to je dobré, to je v pohodě, to je jenom za 2300. Jo, za 1000 jednotek. Oh. Oh. Okay. Ale to ne. Určitě ne. Sejra taky drahej. Oblečení nebo látky, kakao. Banány jsou myslím, že úplně nejlevnější, takže dáme tohle. Jas. Dík. Excellent, excellent. Díky, máme 1000 švýcarských dolarů. Takže Kapitán Tropico will be appearing at the Tropico Service Organization Gala. Morale ahoy! Bylo potvrzeno, že náš milovaný vojenský maskot, Kapitán Tropico. A moje účetnické firmy, moje účetní potvrzují, že se přátelíme, nebo jsme přátelštější čím dál tím více. Takže tu pirátskou jeskyni musíme postavit a fulfill export trade route for rum. Rum. Dobrá. Kam postavíme zátoku? Počkej, to zpomalíme na chvilku. Tady je zátoka úplně jak ložená. Ne. Kurňa, kde to je? Pirate Cove. Ne? Nende? No. Nende. Tak zde, vězení ještě musíme postavit, že jo? To bylo k tomu, k té policejní stanici. Uncover up to 10 hidden roles. Čí. Já už nechci nic objevovat, já už je to objevil tady v té hře tolik, že už zase nechci nic dál objevovat. Kolik máme peněz? 11 000 plus. Cool. Lidi, nezaměstnaní 18, kdo je nezaměstnaný, 11 nevzdělaných, bydlení, jo, potřebujeme baráčky postavit. Bunghouse, kdo bude chtít bydlet vedle policejní stanice, ať zvedne ruku. Tak. Abychom mohli postavit ještě nějaký ty, kolik máme nezaměstnaných? 6-11, ok. Takový drobný příjem, ale... Jenom jednu můžu tady? Jsem myslel, že tady postavím dvě. Dá se to nějak natočit? Nedá. Tak nic. Smůla! Nedá, logging camp a lumber mill. To je velký. Tady někdo bydlí. Ve slamu. Také vystěhujeme. Tak, tady můžeme postavit další totiž. Logging camp. Jop, tam jsou na to taky vhodné suroviny. Jo, ideálně takhle. Výborně, stavte. Presidente, your aid is appreciated. With your help, we'll double our armed forces, redouble our efforts and halve our expectations. Prezidente, vaše pomoc je oceněna nebo oceňována. S vaší pomocí zdvojnásobíme naše ozbrojené síly, zečtyřnásobíme naši snahu a
spolovičníme naše očekávání. Spolovičníme, to je nové slovo mimochodem. Založil jsem nové slovo, přidáme ho do příruční mluvnice češtiny. Jaký máme vztah s militaristickou frakcí? Aha, já se nepodívám. Šajt. Tak ho zvednem. Dej prodejní trasu na rum je výhodnější. No, prodejní trasu ano, ale to, co jsem dával, byla importní trasa, kterou jsem měl v úkolu. A prodejní teďka dám. A prodejní teďka dám na rum samozřejmě, to je z toho, co děláme nejvýhodnější. Fulfill export. Oh, ok, export. To bychom mohli, jo, to je bodek allies, ale to bychom mohli dát dvě mouchy jednou ranou, ne? Není to tak? Decrease the unemployment rate to 7%. To zvládneme, ne? Tohle asi nedáme, na to je nějaký omezený čas, myslím, že ne? Co to bylo? Fulfill export trade for RAM, jasně, RAM. A tak dáme, zkusíme export RAM pro spojence a tím bychom měli dosáhnout dvou věcí na jednou. Consume goods, RAM, tak nic. To je import ještě ke všemu. Okay. Export. Banány pro spojence. Máme banány? Já myslím, že nemáme žádný banány. Shit, budeme muset počkat. Budeme muset počkat. Tohle se, jo, to jsou ty baráky, co se staví furt, stále, neustále. Výzkum, ale blížíme se 904. Takže tady jsou ještě edikty, to jsme ještě ani tohle neprošli. Food for the people, 500 peněz to stojí. Občané, nebo obyvatele, občané vlastně citizen, občané konzumují dvě jednotky jídla, když jedí. To zvýší obecnou kvalitu jídla o 10, sníží to postavení z kapitalisty o 10 a zvýší z komunisty o 5. Okay. To je takový, tady fakt je to neskutečný balancování v tom. Loyal Penultimo is speechless. Only the political majesty of his beloved presidente stills Penultimo's tongue. Bylo easy, nezaměstnanost. Sám staví. To se nám staví a to budeme muset čekat. Já myslím, že bychom potřebovali druhou konstrukční kancelář. Pravděpodobně tady spíš, protože tady jedna je, tak ať se obstarává, co budeme stavět tam, a tahle ať obstarává, co budeme stavět tady. Destilérka, ona nemá příliš mnoho cukru. Takže cukr. 100%. Jo. Aha, ona ta efektivita neovlivňuje množství políček. To, že tam nemám těch kolik? 3x15 políček víc. 16. Neznamená, že nebudu mít 100% efektivitu. Budu mít 100% efektivitu na těch zbylých políčkách. Yep, to jsem předtím říkal blbost. OK. A přemýšlím, jestli tam nepostavit pak silnici spíš, jestli tady nechám mezeru, ale počkej, jak to, že nejde 90%? Předtím tam bylo 100%. Silnici postavíme jinde asi. Ne? Jediný, co mě tady trošku jako vadí, je ten způsob stavby silnic, ten je takovej všelijakej. Pojďme to rychle postavit, protože přicházíme o penízky. Musíme trošku brzdit s těma stavbama. No, minus 1800. A začít krapet vydělávat. Takže to teďka asi necháme běžet a uvidíme, jak se to vyvrbí. Co je vůbec tady? Jo, já bych taky mohl propojit tu pirátskou tu se silnicí, že? OK.
18 000 plus. Cool. Vězení a export route. Máme tam už nějaký ty. Minus 90%, ty kráslo. Mám já vůbec nějaký jídlo, jako tohle to, jako kukuřici a takovýhle věci? Asi nemám co, bychom měli udělat taky plantáž na kukuřici a banány a... Jak to tady je s tím jídlem? Jak jsme na tom ještě s lidma nezaměstnanýma? Tři jenom. Shit. A kolik je... Ještě potřebujeme bunkhouse. Ještě jeden bunkhouse. Sim. Tady se to staví, tady budou lidi pracovat, to je krásný, peníze 18 000. Kolik máme v přístavu věcí, aby jsme viděli... Spousta věcí. A banány máme. Mlíko. Maso. Aha, tady je logging camp. OK. Tady je pila. Aha, tak to máme. Sakra. K čemu je parking? Co dělá parking? Apartment, nový typ budov. To je tady blbnu. Jasně, že to bude tady. Parking deck allows rich citizen and all tourists. Aha, umožňuje bohatým občanům a turistům přístup k parkování aut, k taxíkům. Produkuje znečištění. Okay. Don't you just love watching the boats leave harbor, Presidente? Each one loaded with goods for export. Some of them even legal. Nope. Amazing. Takže tady asi nechám čekat chvíli s tím, protože já na to nemám teďka úplně prostředky asi. My produkujeme, co tady produkujeme? Prasata. Na maso, jasně. Tak to jo, z toho máme jídlo. Cool. A kde máme... Ty? Ne. Jak se tomu... Na banány. Ne? Banana. A nebo ty banana, to bylo to, co jsme koupili? Bylo asi to, co jsme koupili, co? 7000 peněz, musíme trošku vydržet. A tady nám chybí 4 lidi. Jak jsme na tom s... Jeden nezaměstnaný, homeless citizen, a... Jo. No, 8 pracovních míst, musíme čekat na migranty nový a potřebujeme vězení teda ještě postavit asi. Kolik stojí vězení, ale. Jo, plánek za 6000 a stavba za 12, to je za 18. Cihy, to určitě. Čekáme a pěstujeme. Cukr. Tady produkujeme do strumu. Za 9500. Dobrý. Jak jsme na tom s penězma teďka? 786 plusů. Nic moc. Jsem se trošku rozestavil víc, než bylo záhodno. To je na to opatrně, no, v tropiku. Úplně ne stavit všechno. Že máte peníze, neznamená, že je budete mít, až všechno postavíte. Tady nám všechno bliká, všechno můžeme tady... můžeme... Jaký? Demand will be issued, can be used again for 12 months. Improve the super... Jo, jakože, jo, to je tohle, ok. Jo, když to použijeme, tak zlepšíme vztahy, ale... Tam se přelo... Jo, tady, demand will be issued, to znamená, oni nám nařídí nějaký, nebo budeme nějaký požadavek, od nich dostaneme. Praise, nemůžeme? Nemůžeme, ok, tak v pořádku. A proč to tady... Proč to...
je označený. Nevím. Dobrá. They call me the broke. A few opportunities came up. Nothing illegal. Well, nothing that can be proven to break the law. To je to samý jako ten výzkum, ale můžeme za to utrácet ty švýcarský dolary. Yep. Yep. Můžeme využít. Můžeme si koupit i postavení. OK, postavení s těma frakcema. Hele, jo, můžeme vyměnit. Jo, my možná vyměňujeme ty švýcarský za to. Dobrý. Co raid, nebo raidy. 2500 bodů. Loot bananas, hides and iron, loot coconuts, sugar and wool. Co chceme? Banány, železo a kůže. Jasný. Tak, piráti se zhromážděj, budou se připravovat, vyrazej a tu misi splní. Vrátí se pak s loopem, možná. Je teda na jednu destilérku. Fact or fiction? Tropican scientists say we don't understand the physics. Palace says try harder. Atomové bomby. Fakta nebo skutečnost nebo fikce? Naši vědci říkají, vy nerozumět fyzika. Palác říká, snažte se více. A dvě plantáže na cukrovou třtinu nestačí na jednu destilérku. Respektive je to neefektivní, že ona čeká. Takže si myslím, že pět plantáží na dvě destilérky jsou ideální asi. No, už nemá zboží. A nebo možná nestíhají ty naši teamstři. 96-130. Jo, tady je 600. Oni nestíhají rozvoz. Možná další Teamster Office. A tady máme dvě, by mělo být v pohodě. 5,5, nic moc. Já nemůžu nic stavět. Protože cokoliv teďka postavím, mě bude stát další prachy. Jak jsme na tom s lidma? Potřebuji nezaměstnaný. Až budu mít víc nezaměstnaných, můžu něco postavit. Teďka musím doufat, že mi zůstanou peníze. Jo, tady je spousta prken. Počkej. Zastav se. Co vezeš? Kolik toho vezeš? 839 toho veze. A ty se vracíš. OK. Já potřebuji další Teamster Office. Určitě. Teďka. Tady je 1363 prken, který se nemůžou dostávat na prodej. Ty jsi vždycky přeplácel? Tady je kolik lidí? 6 lidí. Nemusíme stavět druhou, můžeme dát druhou směnu. To je... Na to zapomínám furt. Některé budovy vlastně umožňují navýšit počet pracovníků. Některé umožňují navýšit. Tady, 4 další pracovní pozice. A někteří umožňují vytvořit směnu, protože oni přece jenom jako pracují ve směnách. Nebo respektive pracují v cyklech, to znamená občas jdou domů a... 28 tisíc, noise. Dáme další směnu, myslím, že tady upgrademe za 2,5 tisíce. To nám přidá dalších 6 pracovních míst tady, tím pádem ty lidičky tam budou moc pracovat. Moc jich není, ale nějací budou moc. A tím pádem oni budou moc jezdit furt do těch různých... Jo, tady 600 cukru, jako. Do těch různých plantáží 900, oni nestíhají. 1000 rumů, to můžeme prodat okamžitě. 600, no, nestíhají, musíme čekat. Aby pak neklekla ekonomika, 24/7 mají makat, ne? 24/7, 7 dní v týdnu. Tak. Dobrá. To by nám mohlo pomoct. Ještě bychom mohli navýšit tu druhou, ten Teamster Office, ten druhej, ale nemáme na tu lidičky stejně. Já už se to zaplnil, výborně. Wow, raid complete, 2000 banánů, 3200 kůží a 1200 železa. Je to tady? Jenom 1900 jsme vydělali za tenhle, shite. Jo, převážej to, on je to tady uskladněný.
To jsou ty, počkej, to jsou ty piráti? To jsou ty piráti. Antonio Gutierrez. Yannick Mayer. Odkud asi přijel. Heike Mayer. Oni jsou manželé. A mají dvě malý pirátčata. Oh. Jessica Taylor. To je zajímavý. Dva imigranti z OSI a imigranta z odspojenců pracují spolu jako piráti. Okay. Tak a tohle prodáme. Cool. A my můžeme udělat další raid klidně, protože máme spoustu bodíků. A můžeme teďka vylootovat kafe, kukuřici a zlato. Kolik to stojí těch bodíků? 2000 bodíků. A, to je drahé. To je skvadra, to teda. Hinať makaj. No, tady jako... Oh. Basketbalisti. Tady je trošku sesu v půdy. Na plantáž. 55 tisíc. 3 nezaměstnaný, 4... 3 nevzdělaný, nezaměstnaný. Vacant house, well off, ok. Ne, počkej, to jsou vacant house, já potřebuji homeless families. Poor. Já, potřebujem další bunkhouse. Další bunkhouse a já možná postavím jeden tady. Nevím, jestli to má nějaký na to vliv, jestli je tady nebo tam. Budeme si myslet, že ano. Airplanes have revolutionized warfare. Yet Tropico still has no air force. The citizens are demanding elections, President. Oh, ne, volby. So selfish. To jsem totálně spackal v tutoriálu. Můžeme pronést úžasnou řeč, nebo povolíme jim volby penultimo, ale jsem příliš unaven, abych mluvil a teď není dobrý čas. Minus 10 personal experience for each eligible voter. Okay. Tak provedeme úžasnou řeč. Postav školu, nebudou pak moc vzdělaný? No právě, ale já nepotřebuji vzdělaný teďka lidi, já potřebuji nevzdělaný, já potřebuji lidi. Já nepotřebuji je vzdělávat teďka. To je ta věc, jo. A já nepotřebuji vzdělávat, já potřebuju lidi prostě, jo. A jedno, jestli jsou vzdělaný. Já asi musím vystavět produkční budovy. Jako plantáže a někde, kde se bude něco těžit. A tam pracují nevzdělaný, takže... To bylo zbytečný právě, naopak. Tak, prezidente, it is time for your election speech, takže čas na naší volební řeč, tohle je skvělá příležitost ovlivnit nebo získat nerozhodnuté voliče na svou stranu. Prosím, zvolte ty highlighty vašeho proslovu. Já myslím, že tady se dává to, co je nejmíň, že jo, nebo to, co je nejvíc. Teď jsem úplně... Teď máme jakože typický diktátorský a populistický způsob proslovu. Musíme říct, nebo uznat, že je zde problém. Musíme někoho vychválit, musíme někoho obvinit z toho problému a musíme slíbit nápravu. To je, tak pracovali všichni diktátoři a pracují všichni populisté. Takže. A teď já nevím, jestli to je fakt, protože tady vám už to nenapoví, to si musíte pamatovat z tutoriálu a to já si nepamatuju. To je spokojenost, myslím, že to číslo. A ano, je problém se zábavou a spokojeností. Musíme teďka někoho, to co je nejmíň, to musíš pak navýšit. Jo, to je spokojenost v té dané kategorii. Teďka musíme vyzdvihnout nějakou síle čtyřech frakcí. No koho chceme vyzdvihnout? Kapitalisty, komunisty, věřící anebo militaristy? Pojďme militaristy vyzdvihnout. Generalissimo. Musíme obvinit někoho. Obviníme spojence. Bude lehčí. Proti nim máme už nižší vztahy. Nemá cenu snižovat tyhle vztahy a pak abychom ještě navyšovali tyhle vztahy. Tak jo. A slíbíme nápravu.
Fun a happiness, slíbíme nápravu, protože tam je nejmenší, nejmenší ten. Asi, že jo. Věřící mohou za všechno? Přesně. Chudáci děti. Zábava a spokojenost. Ještě, že v Sovětské republice nejsou kostely. Jo no, a tam vždycky tam to chtějí, že jo, ty lidi, ty kostely. To je jenom dočasný zvýšení toho postavení s tou frakcí. Jasně, tak, proneseme řeč. Tropico. Some call it the valley of the shadow of despair. But to me it is the valley of the shadow of my home. Our spirits cannot be broken. Koukněte na ty davy. Koukněte na ty davy. My people, are you bored? To je škoda, že to ne změnili z bety. Myslím, že to změní, že tam budou lidičky a tohle a nic. Pedober. Pedober s tím krafákem tam? Něco naznačuješ, Acer? Our fighting men and women give no quarter, and neither do our soldiers. Ochranka, no, ochranka není. Tady je ochranka. Lead with their very name. The propaganda is advanced, but we shall not be fooled. Ano. I have heard it said that Tropico is no fun. Well, soon it will be twice as entertaining as it ever was, and half as boring too. That's four times the amusement for everyone. Oh, 27. 27. It is you, my friends, who I thank for making me what I am today. Já furt pronáším proslov, ale už jsem na procházce tady. Presidente, viva Tropico. OK, to byl předtočený proslov. To je playback, nebo co? Viva Tropico. Tak, Smuggler's Trade Route. Smuggler's, sakra, Fulfill Export, já to mám dělat jsem blbej. Export, Consumer Goods, Smuggler's. No, těch 250, to přežijeme. Je to room, ok, to je zase schválně, export, jo, jsem si nevšiml, že to je těm, že to je pašerákům. Však to je z playbacku, jo. Neznamenuje nic, ale lepší než tohle, ne? No to každopádně, hele, to každopádně. OK, tuše. Peněz máme dost, tak jsme na tom s lidičkama. Ne, lidičky. Homeless. OK, další potřebujeme bank beds a unemployed 6. Nebo bankhouse. Postavíme bankhouse. Zde třeba. Tak, a tu, jo, cool, to jsme dokončili. My freelance distribution experts have done their jobs. The US has decided they don't like to drink anymore. Prohibition's just another opportunity for businessmen like you, me and my client. Exportovat rum, 5000 rumů, dostaneme 5000 švýcarských dolarů. Jo, spojencům asi ne. No, proč ne? The world's at war, Presidente, and that means profits. Of course. Everything means profit. Exportovat zbraně? Nemám zbraně, to zatím nechci. Jasně. Dobrá. Hele, já to nechám běžet, já si jdu ještě v rychlosti odskočit. Budou volby, tak to zatím nechám pomaličku, ať to běží a si jdu odskočit za chvilku, jsem zpět.